Tonujeme. Tonujeme. A už to je. Vím, že pan Dat by se neměl smát, ale jinak to nejde. Pojďte, kluci, jdeme na to. Je, tím horkem se mi odlepuje pleš. Tak jaká bude první póza? Navrhuju začít Star Trekovou bojovou scénou. Dám tam samospoušť. Sheldne, tohle je bojová póza? Zbraní pana Data je jeho mysl. Ovládám ji. Fejzry na Borga. Charlieho andělci. Dobře, co teď? Teď pár snímků jako fotomodelky. Navodím atmosféru. Jo, dost dobrý. To je ono. Pane bože, Leonardo, někdo ti krade auto. Co? Hej, hej, vraťte se. Stůjte. Krádež vozu je nezákonná. To není možný. Hajzl jeden. Zavolám hned policii. To ne. Mám mobil v druhých kalhotách. Já taky. Jsem na tom stejně. Má někdo nějaký nápad? Ne. Můžeme jedině na někoho svalit vinu. Tak jdi dík. Jak sakra může někdo ukrást někomu auto za bílého dne? Jak může někdo nechat klíčky v zapalování? Dohodli jsme se, že je to kutra pálího vina. Náš pravdu. Tak ti dík. Auto! Co to s těma lidma je? Proč nezastaví? Možná je to tak lepší. Co kdybychom vlezli do auta k nějakému pošukovi? Podívej se na nás, Sheldne. My jsme přece pošuci. No, měli bychom držet ceduli, která ujistí projíždějící motoristy o naší mentální způsobilosti. Dobrý nápad, můžeš se do toho hned pustit. Nechte toho a pojďte pěšky. Někde to musí být pumpa nebo něco podobného. Myslíš, že když máš kapitánskou uniformu, můžeš velet? Ano. Dobrá. Kéž by tady byla máma. Všichni bychom se schovali v jejím stínu. Vlněné kalhoty v poušti. Mám pocit, jako by se mi vařila vejce. Chudáčku malinkatej, ty se potíš, to je o tolik horší, než mít ukradený auto. Pojišťovna ti zaplatí nové auto, ale moje nádobíčko mi to nespraví. Pánové, trochu míň toho naříkání. Jsme důstojníci hvězdné flotily s jedním členem společenstva Borgu. Prosím, Sheldne, na to teď fakt nemám náladu. Leonarde, celý svůj život sníme o tom, jak se jednoho dne ocitneme na nějakém z fantastických světů. A podívej se. No, zrovna teď jsme de facto výsadek jako ze Star Treku. Jsme v cizím a nelítostném světě odkázáni jen na náš důvtip, naši statečnost a naši kuráž. Dokud tyto schopnosti mám, Magoři! Nic nás nepřetne. Nesnáším tuhle planetu.